Tu není. Je. A promiň. Zase natěšený, co? Dobrý den, říkám úmyslně dobrý den, protože to jsou dvě slova, která souvisí s kampaní s ODS za s našimi životy vůbec. Za posledních 22 let jsem tato slova řekl možná 100 000krát. V této volební kampani nejméně tolikrát, kolik hlasů jsem měl ve druhém kole senátních voleb. Jsou to dvě slova, která navazují kontakt, proti kterým se nedá bránit. Když někoho oslovíte a v dnešní době všimněte si, že skoro nikdo nezdraví. Vlezete do restaurace, do obchodu, že děti nezdraví, no to už vůbec nezdraví, to je zřejmě neučí, protože v notebookcích to zřejmě není napsané jako to první, ta první stránka, kde by to mělo být. A je to velmi odzbrojující. Dokonce i když pozdravíte cizího člověka, tak on má najednou pocit, že se s ním znáte. My když jdeme se ženou, tak mě také lidé zdraví a pak se vždycky dohadujeme, ten znal tebe, kdo to byl? Já nevím, no ale kdy tě zdravil, no to nevadí, on je slušný, tak mě zdravil, asi mě zná, já ho možná ani neznám, se s ním seznámím. Takže to je důvod, proč jsem dobrý den používal jako jeden z největších a nejsilnějších argumentů ve volební kampani a on opravdu fungoval. Druhou věc, kterou vás zklamu, tady bylo dnes mnoho kritických projevů a můj projev kritický ale vůbec, ale ani jedním slovem nebude. Četl jsem totiž studii amerických vědců, kteří přišli na to, že k naštvání člověk spotřebuje úplně stejné množství energie jako k dobré náladě. Tak jsem si říkal, no to je přece zbytečné, to je přece lepší spotřebovat energii na dobrou náladu, než být neustále naštvaný a ono těch důvodů k naštvanosti. Dnes jsem neměl výjimečně možnost přečíst všechen denní tisk, což dělám každý den už možná 18-19 let, ale určitě i dnes někdo rozsekl někomu hlavu sekerou, nahonu trefili honce na místo kance. Prostě těch negativních zpráv, zkuste si někdy na to zaměřit, to je přehršel. Já jsem jednou v Teplicích při nějaké příležitosti jeden den vzal všechny noviny a četl jsem jenom titulky. A mnozí měli pocit, že bude nejlepší, když zajdou za roh a zastřelí se ti, co vlastní zbraň, ti, co nevlastní, použijí provázek a budou se oběsit. Zkuste sledovat různé televizní stanice jenom po celý den a uvidíte, že večer určitě dobrou náladu mít nebudete. Já začnu poděkováním. Já především chci poděkovat voličům, protože ti to byli, kteří mě zvolili a já si toho nesmírně vážím. Potom bych chtěl poděkovat paradoxně Občanské demokratické straně, protože bez Občanské demokratické strany bych nikdy nedosáhl toho, co jsem si vysnil a co jsem chtěl dosáhnout, protože by byl jednoduše nula. Já nevěřím na nezávislé kandidáty, nevěřím na spasitele a zachránce, ať se jmenují veřejně nebo neveřejně, nebo klub pro otevřenou demokracii, zavřenou demokracii a přivřenou demokracii, protože oni nás nespasí. Je to možná jediná věta z projevu Petra Nečase, s kterou zásadně nesouhlasím. Žádní umělci, herci a spasitelé nám nepomohou. Je logické, že v komunálních volbách mají největší úspěch lékaři. A kdo jiný, komu jinému jsme vděční, když nás něco bolí. Volí je všechny babičky, protože jim obvazují bercové vředy, takže oni jsou velmi populární a vyhrávají. Jistá vědkyně jménem Siková, která porazila Tomáše Töpfera, byla do pátku uznávanou vědkyní a v pondělí se dostala na úroveň uklízečky, stačí si přečíst tabulku, kde jsou politici. Ona netušila, že se z víkendu stala najednou političkou. Tomio Okamura dokonce už jako senátor stále říká, ty politiky je třeba zavřít. Ale on je politik. Ono mu to ještě nedošlo. Ono to Václavu Fischerovi nikdy nedošlo. A dopadl, jak dopadl. A Tomio dopadne úplně stejně. A já jsem mu to velmi v dobrém řekl, že ho nečeká žádný dobrý osud, že už nebude žádný Aston Martin, ale že bude možná Roomster.
Takže nevěřte na to, že když si dáme jakési rádoby nezávislé kandidáty, takže budeme vyhrávat volby. Možná někdy mohou pomoci, ale standardní a dlouhodobé to určitě není. Vysvětlím hned a moc děkuji všem oblastním a místním sdružení, která mě delegovala od prvního místopředsedu po místopředsedu, dokonce někteří i na prezidenta. Mě to velmi potěšilo, ale všem jsem odpovídal stejně. Já prostě v Teplicích, kde jsem dostal 80% hlasů v druhém kole, tak jistě pochopíte, že já těm voličům nemůžu udělat za žádných okolností to, že bych jim teď řekl, já vám děkuji a odcházím. Protože kdybych skutečně přijal nominaci a nedej bože byl zvolen, tak už nebudu moci Teplicím věnovat to, co jim věnovat musím a chci. To je ten jediný důvod. Mně stačí být v grémiu a to, co jsem za 5x vyhrané komunální volby a 3x vyhrané senátní se naučil, tak to rád každému prozradím. Je to ostatně velmi jednoduché. Já jen pro malá poznámka pro moderátory, aby se nepokoušeli mě zastavit, neboť já jsem se přihlásil jako primátor, senátor, předseda senátorského klubu a člen grémia. A jak víte, 4x 5 je 20. Takže se vám velmi stručně pokusím v těch 20 minutách sdělit mé zkušenosti, ale teď vážně hlavně sdělit to, co nás trápí nejvíc, a to je značka ODS. Značka ODS bývala kdysi značkou dobrou, dokonce jsme na klopách nosili ony odznaky s ptáčkem a dopadli jsme tak, že naši kandidáti se dnes stydí za tuto značku, jak jsem řekl v televizních novinách, stydí se za modrého ptáka. Ne, to se přeháníte, jsem to nemyslel, se tam smějete vzadu. Stydí se prostě za naše logo a tváří se jako, že sice kandidují za ODS, ale vlastně v té ODS ani nějak moc nejsou. Mimochodem, nejvíc mailů jsem dostal před volbami na téma, kdybyste opustil ODS, tak byste 100% vyhrál v prvním kole. A já jsem řekl, že ani za těchto okolností to prostě neudělám. A pravda se ukázala, jistý můj protikandidát, který opustil ODS, dal se k jiné straně a jeho kampaň stála opravdu desítky milionů, kymirsenovské billboardy na každé novostavbě, 10x10 metrů, neuvěřitelná kampaň z hlediska PR-ového, čím se mimochodem ukázalo, že to je naprosto zbytečné, utrácet ty peníze. Je naprosto zbytečné, aby primátor Svoboda, při vší úctě, byl na billboardu v Teplicích. Vůbec jsem tomu nerozuměl, co tam dělá. A byl to opravdu mega billboard, který by se mi třeba i líbil, i když já na ně nesázím. Pamětníci pamatují na značku Fiat, to byla kdysi oblíbená vozidla za totáče, tehdy byla jenom v Tuzexu, pak byl Fiat 124, úžasné. A oni měli ta auta jednu vadu. Ona strašně rezavěla, ale strašně rezavěla. Dvě zimy a bylo to prorezlý blatníky. I technici ve Fiatu se na to zaměřili, a dnes Fiat vám nezrezaví ani za 20 let, ale vy už za tu dobu máte páté auto. Takže ten lesk tomu Fiatu už se nikdy nevrátil, teď se pokouší s tou 500 malinkou, tam možná zaznamená. Říkám to proto, že důvěra se lehce ztrácí, ale strašně těžce získává. Je to úplně stejné jako se Svobodou. Úplně stejné. Když tady nejmenovaný náš kolega mluví o Svobodě a chce nám zakázat kouření i ve vesmíru, tak mě to opravdu dojímá. Za velmi pozitivní považuji to, že Petr Nečas, vědom si, že i hlasy nás kuřáků potřebuje, byl velmi nemilitantní a neprohlásil tento kongres za nekuřácký. My všichni, Petře, kuřáci, jsme to velmi ocenili. Ale vážně, je to přesně jako se Svobodou. My o tom něco víme. My v Čechách jsme už mnohokrát ztratili a my si ji nevážíme. Američan, ten je Svobodou naopak úplně posedlý a velmi těžce nese, že socialismus pronikl i do Spojených států a i tam se prosazují takové ty úžasné evropské myšlenky, jakože je skoro urážkou ženě otevřít dveře, protože by se jí to mohlo snad nějak dotknout a již brzy budeme mít ve všech firmách 40% žen. U mě na radnici je to trošku problém, děvčata jsou velmi nervózní, protože je tam 90% žen a já teď budu muset vyrovnat kvóty.
ale já nechci. Já bych bez ženské byl mrtvej. Většina voličů mých jsou samozřejmě voličky. Protože když napíšu do svého magazínu babička, že jsem 50 let s jednou ženskou, tak se rozpláčou. A to tím víc, že je to pravda. Takže analýza voleb stručně. U mě dobrý. A co vy? Zůstali jsme sice modrým ostrovem v tom Rudém moři, ale nějak zvlášť mě to netěší. Strašně těžko se s tím žije, když kolem vás všude teče oranžáda smíšená s kečupem a vy nevíte, jestli ta hráz vydrží nebo povolí. My sice máme teď úžasný projekt Moře v Čechách, chceme zaplavit celou tu oblast bývalých povrchových šachet a dovést vodu z Balackého moře, je to obrovský projekt, chceme podat Evropské unii projekt na toto téma, je to množství 100 tisíce pracovních míst, úžasné rekreační oblasti, Holandsko nám bude vděčné, protože ušetří miliardy za své poldry, protože hladina v Holandsku klesne tím pádem o 3 cm. Já jsem to teda vylepšil ještě energeticky, že s tou vodou poteče i rozpuštěný zemní plyn, který budeme tady odebírat. Ale to nepatří do volební kampaně. Ke kampani bych chtěl říct asi tolik. To, co říkám už ODS 20 let a marně. Kampaň musí být pozitivní. Negativní kampaň nemá žádný smysl. Říkám vám to s 20letou zkušeností, že jakmile začnete na své soupeře, už stačí, když je budete jmenovat. Jiří Paroubek jednu dobu mě jmenoval každý den a strašně mi tím pomáhal, protože on vlastně mi dělal nechtěně, ať říkal, co říkal, to vůbec není podstatné. A že mě ta pusa svrbila, když jsem četl ty některé urážky těch protikandidatů, kteří podlehli tomu, že když budou špinit, takže jim to k něčemu pomůže. Ani jeden neprošel, nikomu to nepomohlo, protože za 20 let ti lidé vědí, že to, co říkají, nemůže být přece pravda, protože je to nesmysl a hloupost. Takže jim to stejně neuvěřili, to, co oni psali. Já jsem se dokonce těšil, že po volbách si to s nimi vyřídím, ale pak nějak jsem si řekl, že to vlastně ani nemá cenu, tak jsem to přešel. Řeknu vám, jaká byla nejčastější otázka ve volební kampani. Nejčastější otázka ve volební kampani byla, a já ji řeknu slušně, ti voliči říkali jinak, ta ODS mě štve. Mám jí plný zuby. A moje odpověď byla vždycky stejná. No to se máte. Teď si představte, jak štve mě, když tam jsem. A ta odpověď fungovala. Ku podivu najednou začala řeč, začali se bavit a výsledek byl vždycky stejný. A koho tedy budete volit po těch nadávkách půlhodinovi? No koho bych asi volil, asi vás ne. To dá přece rozum. Což je pikantní, že ona nadávala, paní celou dobu nadávala, protože no koho bych jiného volila, já vám to hodím. Kampaň má být skromná. Kdybych vám vyprávěl, ale to už by moderátoři nepřežili, že mojím vrcholným číslem bylo elektrické kolo z billboardy, které se měnily každý den, protože byly v formátu A3, takže vždycky jsem vytiskl jiný. První byl Dobrý den samozřejmě, pak to pokračovalo. Dovolí si vám říct jednu básničku, která měla největší úspěch. Zase volby. To je morda. Kandidátů celá horda. Změna často nepomůže, starý praktik více zmůže. To byla velmi, já jsem ani původně tam nechtěl dát a ona se pak ujala a hrozně se líbila. Pak jsem, aby to nebylo pořád stejné, tak moji milí kamarádi senátoři mi k narozeninám věnovali asi takhle velkou buginu na vysílačku. Já jsem takový hračička, mám rád ty věci, oni to vědí. Já jsem si na tu buginu dal dva malé billboardy, pokud tam máte někde tu skladačku, tak to byly ty billboardy, z každé strany byl jeden a jezdil jsem s tím autíčkem. A komunisti třeba měli mítink, on jezdí 80. autíčku, já tam do nich najel, mítink byl úplně, ty byli mimo, všichni si to vyfotili do halonovin a měli po mítingu. Děti to milovali, maminky s dětma a půjčte nám to, no to jsem nemohl, že jo, aby mi to nerozbili, ono to není tak jednoduchý ovládat. Nestálo to vůbec nic, ani jednu jedinou korunu. Druhé, co bylo úžasné v té kampani, a říkám to každému, chodit po hospodách.
A to už ale teď prozrazuju, prosím vás, to neříkejte nikomu, jo? Oni by to taky použili, ale oni nemůžou. Prostě hospody, to je bomba. Jako vyžaduje to ovšem, že vás ty lidi znají, že tam přijdete, neplatíte žádné panáky, to je zadarmo všechno. Vy se tam opijete díky prohibici, jsem to přežil. Ta prohibice byla tvrdá, ale protože Češi jsou géniové, tak prohibici to bylo tak, že se objednávalo preso bez mlíka. A to byl fernet. A ještě jedno preso bez mlíka. A já jim na to nadrsně říkám, prosím vás, a chápete, jak je těžký pro Čechy dělat zákony? Jakýkoliv zákony. Vy už víte, ještě nikdo ani neví, jak ten zákon bude vypadat. Ještě ho nikdo ani nenavrhnul. A vy už víte, jak ho obejít. Takže tady to zákonodárci opravdu nemají lehké. A když to ještě komplikují tím, že to neumějí napsat česky, že je to velmi komplikované, tak co je komplikované, to se také snadno obchází. Moji kolegové někdy namítali, že to není moc účelná kampaň. V té hospodě třeba bylo 5 nebo 6 lidí ve vesničce. Ale já vás ujišťuji, že druhý den to věděla celá vesnice. Celá vesnice věděla, představte si, on tu s náma seděl, on tu s náma dal kafíčko, on tu s náma pokecal, ale co já jsem se dozvěděl o těch lidí, to bylo to absolutně nejcennější. Absolutně nejcennější. Pro mě ta kampaň, na rozdíl od některých z vás, je odpočinek, protože nemusel jsem podepisovat na radnici, měl jsem jako trošku volno, s těma lidma je to fakt bezvadný a ty lidi jsou boží. A oni musí cítit, že oni máte zájem, že to nejsou jenom voliči, které potřebujete, jenom aby vás volili. Že se s nima budete bavit i další 4 roky. A mě to neskutečně baví. A co je náš problém? Že jsme si pořád nevybrali. Já protože jsem si vybral, že nebudu nikdy dělat biznis, že budu dělat politiku, protože mě to baví už asi od 15 nebo 13, tak jsem nikdy v ničem nepodnikal. Nemám ani živnostenský list. A ti voliči to vědí, že tam nejsem proto, abych si přihrál pro svou jakousi firmu, nějakou zakázku nebo něco podobného. Mě nic takového nezajímá. Já prostě žiju tou politikou. A umím si představit, že bych tak žil i tím biznisem. Já kdybych si otevřel kavárnu, dokonce jsem měl sen, že bych jezdil autobusem a tam bych mluvil do mikrofonu k těm cestujícím a ta jízda by byla prostě příjemná. Oni by čekali na ten autobus, až pojedu já, aby se mohli svést se mnou. Takových nápadů mám víc. Jeden mám, že budu dělat v soukromém rádiu, protože v televizi s mojím ksichtem už by to asi nešlo, ale v rádiu, že budu takové ty noční hovory, už jsem to jednou zkoušel, je to úžasný, lidi vám na sebe řeknou úplně všechno. A je to úžasný s nima komunikovat, bavit se s nima. Takže je to jednoduchý. Nepřehánět, neutrácet. My jsme utratili za kampaň zbytečné peníze, jsou vyhozené. Nevěřte billboardovým firmám, že billboard něco znamená. Musíte dát nějaký, že jo, aby věděli, že kandidujete. Někteří dokonce mysleli, že jsou komunálky, já jsem je v tom nechal. Že jo. To nevadí, ale se jim to nerozmlouval. Ale to bylo pár lidí. Ale třeba zcela selhala veřejnoprávní média, když celý týden mezi prvním a druhým kolem neřekla lidem, že to je 0-0. Že to není ten náskok z prvního kola. A oni pořád tam byli, máte to dobrý, už ani nemusíme chodit. To bylo velmi důležité. Zrovna tak, jako teprve na poslední chvíli, že lístky už nepřijdou domů. Lidi se ptali, prosím vás, a kdy, my půjdeme, ale kdy dostaneme? Ne, lístky nedostanete. Česká pošta sice teď bude jezdit autobusy, jsem četl, že bude mít dopravu autobusovou, ale doručit za týden to ne. To zas tak rychle, to ještě neumí, to až jí zprivatizujou, možná. Takže teď k tomu nejdůležitějšímu. Jak se to dělá? A dělat se to má, to je ta krásná písnička. Takže ke stanovám. Já vám velmi ve stručnosti řeknu, o co se jedná. A nebudu to říkat právně, tak jak je to napsáno, ty články, já vám to řeknu česky. Cílem navrhované změny stanov je zabránit tomu, aby volby orgánů ODS byly závislé na dohodách regionu. To vedlo v minulosti k tomu, že jak místopředsedové ODS, tak výkonná rada nebyly výsledkem volby delegátů. Kromě toho extrémně početná výkonná rada se stávala radou nevýkonnou a neměla prakticky žádný vliv na řízení ODS. Pokud chce ODS prosazovat redukci státu na vládní úrovni, měla by začít v prvé řadě u sebe. Ta praktická věc je taková, o čem se vede ta diskuze, zda opravdu potřebujeme tolik místopředsedů. To vzniklo historicky tak, že místopředsedové mají vždycky pocit, že až jednou vyhrajeme volby, tak určitě pan předseda nebude moci vynechat někoho z místopředsedu a taky mu kopnout nějaké ministerstvo, třeba zemědělství, a to teď nemyslím na Petra Bendla, ačkoliv on neumí ani množit muškáty. Ale to není podstatné.
Ne, opravdu to není podstatné, to je takový klam, že ministrem zdravotnictví musí být lékař, to není prostě pravda. Jako ministerstvo se řídí, jinak tam to nezáleží na té odbornosti, že lékař musí být ministrem zdravotnictví a já nevím, průmyslník ministrem průmyslu, tak to prostě nefunguje. Nicméně tato touha tam byla. U výkonné rady byla také ta touha, tam zase máte možnost mluvit s ministry, potřebujete opravit silnici číslo 384, přijde tam ministr dopravy, já jsem to jednou zažil, takový výjezd, tady senátoři někteří to pamatují, tam padala čísla D47, 80, 6, já jsem vůbec nevěděl, o co jde, no to byly ty silnice a kruháče, který někdo z těch, co tam byli, chtěl po ministrovi, po jiným ministrovi zase chce něco jiného a takhle to chodilo. A samozřejmě je tam ta ambice být u toho dění. Já si myslím, že je to zbytečné, že výkonná rada by měla mít 14 členů, kolik je regionů. Já jsem si původně myslel, že by to měly být předsedové regionů. Ale záhy jsem od této myšlenky ustoupil, protože jsme stále stejný systém ještě nezavedli v regionech a i tam se může stát, že nám tam někdo najme hodně lidí do jednoho sdružení a my tak budeme mít předsedu regionu a sami se budeme divit, koho, že nám to sem poslali. Tak jsem ten způsob modifikoval tak, že každé regionální sdružení může navrhnout jednoho až tři kandidáty a Kongres občanské demokratické strany z nich zvolí jednoho člena výkonné rady a jednoho náhradníka, proto aby se nestávalo, že někdo nemůže, je nemocný, tak aby vždycky byla ta výkonná rada usnášení schopná. Já jsem tam původně toho náhradníka neměl, měl jsem to hodně natvrdo, ale po diskuzi s mnoha delegáty jsem usoudil, že by to takto i pro regiony bylo příjemné, ale eliminuje to, když některý region navrhne tři a jeden z nich se nám bude jevit absolutně nepřijatelný, což by teď byl problém a my bychom museli jakoby vzít na vědomí, tak ho prostě nezvolíme. Zvolíme ty dva. Potažmo ten náhradník bude ten, který se nám zdá až jako druhý. Daleko to je jednoduché, toto si myslím, že by mohlo projít. Složitější je to z místopředsedy, kde já bych navrhoval samozřejmě, že jsem tak zvyklý jednoho, ale může to být samozřejmě problém. Ideální situace by byla, kdybychom měli prvního místopředsedu placeného velmi dobře, s autem a s řidičem, bez jakýchkoliv ambicí na nějaký ministerský či poslanecký post, který by nám řešil to, že by písklo oblastní sdružení, on by vzal auto, je tady problém, on by tam zajel. To je ideální stav, který teď nenavrhuji, tam ještě nejsme. Mně by pro začátek stačilo, aby jsme snížili počet místopředsedů tak, aby grémium bylo funkční, ale na druhé straně, abychom zamezili o něm hospodským a pokoutným dohodám, zvolte nám Ferdu a my vám zvolíme Merdu. A my pak jako delegáti se nestačíme divit tomu, koho, že nám to zvolili. Takže to promyslete do rána. Samozřejmě je to reálné, protože my ty návrhy tady máme. Pravda, někteří navrhli jenom jednoho, ale to celkem nevadí. Stejně navrhli jenom jednoho, tak náhradníka mít zatím nebudou. Někteří navrhli tři, tak budou mít jednoho a náhradníka a kongres si bude moci vybrat z těchto nabídnutých kandidátů. Poslední, co bych chtěl říct, je zmínka o krajích a vím, že se to teď říká velmi těžko. Já si tohle mohu dovolit. Já jsem byl proti krajům vždycky. Ostatně Občanská demokratická strana nikdy nebyla příznivcem krajů. Stejně tak, jako nikdy nebyla příznivcem přímé volby prezidenta a věděla, proč to dělá. Teď se ukazuje, jakým to vede důsledkům, kam až jsme se s tou prezidentskou volbou dostali. Ale pak najednou se to vyměkčilo, my ty kraje máme a máme samozřejmě problém. Máme jednak problém ten, že pokud je vláda pravicová, kraje levicové, tak to vede k neschodám a obráceně samozřejmě také, kdežto u okresních úřadů to tak nebylo, protože okresní úřady jednak dělali metodickou pomoc těm malým obcím, který nemají ten aparát, aby si poradili sami. Oni velmi si stýskají, že to nemají, že ono to teď padá na obce s rozšířenou působností. A já opravdu nechci platit demolici domu v obci 20 km vzdálené, jenom protože to někdo dal do stavebního zákona a já to mám platit ze svého rozpočtu. Já to prostě ze svého rozpočtu platit nebudu. A moje nejvyšší ambice je, aby se do ústavy dostala kouzelná slova, že přenesenou působnost radí stát, že on si ji objednal a ušetříme miliardy, protože kdo si vymýšlí a neplatí, si bude vymýšlet do nekonečna. Kdo si vymýšlí a platí, bude velmi, velmi skromný. Takže diskuze o tom, jestli ten spojený model splnil ta očekávání a po mém soudu je nesplnil, je legitimní. Není to žádná diskuze na příští týden nebo tady, ale je to dlouhodobá diskuze, zda se k tomu nevrátit a v nějaké modifikované podobě tu státní správu od té samosprávy oddělit. Protože to, co se chystá,
pod různými neziskovými organizacemi, kterými ustupujeme až úplně do rohu. A dokonce ze státního rozpočtu platíme lidi, kteří nám blokují dálnici D8 za naše peníze, za peníze daňových poplatníků. To mi přijde úplně neuvěřitelné. A druhá věc je, že odkryjme jejich karty. Oni nejsou vždycky tak čisté, jak vypadají. Stavební firmy dokonce říkají, že žaloby se berou zpátky, když se zaplatí. Ale to jsou jen takové dohady. Tak ať odkryjí karty, tak jako je odkrýváme my, ať každý rok říkají, kolik ten či onen člen takovýchto organizací má pro sebe, kolik on bral za to, že dělá tu bohulibou činnost, že to my se nikdy nedozvíme, ale navenek se všichni tváří, že oni jsou ty zachránci, oni jsou ti bojovníci proti korupci a nepravostem všeho druhu a oni často více škodí, než pomáhají a ty jejich úmysly nejsou vždycky čisté. Nebudu jmenovat tu organizaci, abych se nikoho nedotkl, která měla internetové stránky přesně do minuty, dokud tekly evropské peníze. Druhý den poté, co skončil ten grant, zmizela ta stránka. A taky se tvářila velmi důležitě, byly to feministky. To jenom jsem je chtěl prozradit. Takže vidím, že moderátoři už jsou velmi nervózní. Dodržel jsem to, že jsem neřekl jediné slovo kritiky a myslím si, že bychom se měli zítra zabývat potenciálně tím, co jsem řekl. Jak to udělat, aby jsme tu značku ODS zase vyleštili, aby se leskla a abychom se za ní nemuseli stydět.